Vážení občané, přátelé, jistě se cítíte rozčarováni z aktuální situace ve vládě a stavu digitalizace stavebního řízení. Nedivil bych se, kdybyste měli spoustu otázek a já vám dlužím odpovědi. Když jsme jako Piráti vstupovali do vlády, činili jsme tak s vizí realizovat náš program tak, jak to jen bude možné. A já osobně si vzal za úkol pořádně rozjet digitalizaci státní správy a zlepšit dostupnost bydlení, kdy jedno úzce souvisí s druhým. Digitalizované stavební řízení totiž významně urychlí výstavbu, včetně rodinných domů či nájemních bytů. A mým úsilím bylo a je posunout Českou republiku vpřed, zjednodušit práci úředníkům a hlavně zjednodušit život lidem tak, abychom společně měli radost z toho, že se nám něco povedlo, že se nám žije a funguje o něco lépe a pohodlněji. Což by ostatně mělo být úkolem každého politika. V této oblasti jsme my Piráti ve spolupráci s dalšími odborníky a digitální informační agenturou dodali řadu služeb, namátkou e-doklady, lepší portál občana jako apku v mobilu, kde je přes 600 služeb, nebo třeba elektronické plné moci a spoustu dalších projektů, které úspěšně běží a vy je třeba každý den používáte při komunikaci s úřady. Digitalizace stavebního řízení je v mnoha ohledech dost odlišná. Pojí se z ní totiž miliardový biznis některých firem, zapojených v ICT Unii, zájmové organizaci, vedené vlivným členem ODS Zdeňkem Zajíčkem. Ať už jde o biznis firem, které dopředu počítali s o miliardu předraženými zakázkami na nový systém, které jsem utnul, nebo biznis dodavatele původního systému, který měl po léta pod palcem 80% trhu a nechtěl na tom nic měnit. Tyhle vazby jsem přetnul. Udělal jsem otevřené výběrové řízení a připravil nový centrální systém pro stavební úřady. A v momentě, kdy jsem ale sáhl dlouhodobým dodavatelům státu na biznis, začaly problémy, jejichž evidentním cílem bylo buď zastavit celý projekt, nebo jeho realizaci alespoň výrazně stížit. Příkladem může být snaha některých firem vše bloknout a co nejvíc držet skrz podání na antimonopolní úřad. Nebo nátlak ze strany původního dodavatele a výhrušky třeba toho typu, že stará data předá jen za 360 milionů korun a mnohé další. A nyní, pouhý den po předání agendy digitalizace ODS, ministr dopravy Kupka oznámil, že otevírá cestu původnímu dodavateli, který si tak může zachovat tenhle lukrativní biznis. Digitální stavební řízení a jeho spuštění opravdu provází problémy, které jsem ale nikdy nezastíral a mrzí mě. Vývoj žádného takto obřího projektu se nemůže z podstaty věci obejít bez chyb, natož ve státním prostředí a situaci, kdy jsem zrušil připravený a dlouhodobý tunel firem napojených na ODS. Mou zásadní chybou ale bylo, že jsem měl před jeho spuštěním explicitněji a jasněji informovat, že systém budou provázet porodní bolesti a bude dodán vzhledem k zásahům antimonopolního úřadu jen v omezené podobě. A připravit tak na to také stavební úřady a hledat cesty, jak jim ulevit. Což se nestalo a za to se omlouvám. Odložit projekt zároveň nešlo, protože bychom tím ohrozili miliardy pro naši zemi z Evropské unie. Digitální stavební řízení se nicméně od začátku července rozjelo a postupně jsme ji zbavovali chyb. Stavební řízení bylo v našich informačních systémech dokončeno již takřka 1200 a z toho 85% skončilo schválením. Podíl dokončených řízení roste rychleji než podíl běžících a tempo odbavování se stále zrychluje. Odvolání ze strany premiéra Fialy tak přišlo ve chvíli, kdy se vše reálně posouvá kupředu. Moje druhá zásadní chyba byla, že jsem ve snaze společnými silami dodat hmatatelné služby občanům a zlepšit jejich život podcenil, co se stane, když ohrozíte peníze velkých kluků kolem ODS. Jsem si plně vědom, že nás občané zvolili proto, abychom nejen modernizovali stát, ale také bojovali proti korupci a klientelismu. Proto nelituju, že jsem v souladu s těmito zásadami jednal, protože to prostě bylo správné. A budeme to dělat i nadále. Dnes podle mě stojí Česká republika na rozcestí, kdy je návrat ANO do čela vlády vzhledem k dlouhodobému vývoji podpory veřejnosti tou nejpravděpodobnější možností. Zda k tomu bude potřebovat partnera a kterého, je otázkou výsledku voleb v roce 2025. Nás v každém případě
dlouho nic než opozice nečeká. Jsem si nicméně jist, že svobodná a demokratická Česká republika potřebuje piráty tak, jak jsou nejsilnější. Jako ty, kteří nahlas upozorňují na nepravosti, ať už jde o rozkrádání veřejných financí nebo oslabování právního státu a bojují proti nim za každých okolností. Já věřím, že se vrátíme silnější a moudřejší. Nepotřebujeme to my, potřebuje to a bude to potřebovat naše země. Děkuji vám za pozornost, děkuji, že jste si mě vyslechli. Budeme bojovat dál za to, co je správné a co je v zájmu vás, občanů. Thank you.